Takže ahoj lidi, dneska to bude moje lepší sbírka Short Hair Cat. Ano, jednu jsem dostala, protože mám zítra narozeniny v pátek, 18. listopadu. A to vás nějak nemusí zajímat. A za tu Short Hair Cat jsem strašně prosila, byla to moje vysněná. Více než Kate. Ale to je jedno. Teď jdeme na to. Mé úplně první Short Hair Cat byla samozřejmě Kate. Ano, Kate trochu jako, no nic. Všechno vám o ní povím. Dostala jsem ji od mojí kamarádky, potom byla v nějakém strašně horším stavu. A můj pes jí urval hlavu a potom nešla nasadit a nešla jí kejvat. Takže jsme museli sehnat novou. Ano, má tady ještě takovýhle jakoby flíčky. Ano, má i trochu rezavý ten. Ale to už nebudu riskovat prostě. My jsme ji museli potom objednat. Takhle má ještě ty tlapky. No, museli jsme ji objednat a jako jsem vážně za ní ráda. Zaostři, prosím. Co tady má číslo na narození? Je to 2015 Hasbro. Nějaký číslo zase. A tady jako její číslo je 1353 1B. A je to moje vysněná Short Hair Cat. Že bych to oddálila. Moje druhá Short Hair Cat byla Lucka. Lucku jsem taky si objednala. Ano, stála mi ještě s dogou hodně peněz. S mimáčem. Jako s mimem bazaru a táta taky byla s mimem bazaru. Moje třetí vysněná Short Hair Cat byla tady ta tygřice. Laila. Lailu jsem taky objednala z Mimi bazaru a taky mi stála hodně peněz, jako asi 350 korun, myslím. A moje dnešní... Oh my god. Prostě moje třetí. Moje čtvrtá vysněná Short Hair Cat mi padnou do rukou až zítra, ale to je jedno. Si to točím až pozdě v noci, ale to je jedno. Prostě je. No já ji nemůžu ukázat. Tahleta. Maga. Omab. To je jedno. Jo, a bude se jmenovat buď to Taylor nebo Laura. Pro ní se asi... Prostě to bude Laura. Jako dostala takovýhle květinovaný obojek. Ale je strašně pěkná. Děkuji ti moc za ní. Tati. No nic. Jo. Tak to by byly asi všechny moje vlastně SHC. A já se s vámi asi budu muset rozloučit já, Misa, ale ještě vám něco řeknou moje Short Hairky, takže se tím čau.